připravený? Máme se třeba zase s dětmi. Kam jdeš? My jsme tady s Artánkem zase, abychom si spolu mohli zacvičit. Ale já vám něco řeknu. Artánkovi se teda dneska moc nechtěla, musela se mnou přemlouvat a dokonce jsem ho ani na dobrůdky nemohla nalákat. Ale nakonec si řekl, že teda přijde, abyste nebyli smutní, že tady není. Takže Artánek tady je, my mu moc děkujeme, že přišel, že Artánku, děkujeme ti. A začínáme. Zase ty posadíme a zopakujeme si to, co jsme se naučili minule a něco si trošku přidáme. Om, pamatujete, palec ukazová k sobě a jestli tam někde máte ty zrnka rýže, tak i takhle vezmeme jedno a tady vezmeme druhou. Dáme si oči, nebo spíš oči máme, dáme si brýle a podíváme se kolem sebe, jestli nevidíme s těma jogovýma brýlema trošičku líp. A nebo si můžeme udělat batmanovský brýle takhle naopak. Podívat se kolem sebe. Kuky, kuky. A pak ty ruce položíme a začneme s třemi om. Nadechneme se. Ramadása. Prstíky nachystáme. Máte dneska sebou, doufám, všechny prsty. Nenechali jste někdy nějaký v kuchyni, že? Tak, všech pět prstů. Ramadása. Ramadása. A teď všechny prsty zároveň. Ramadása. Ramadása. Zkuste se občas na ty prstíky podívat, jestli fakt dělají to, co ty moje. Takhle pěkně prst po prstu se spojují, jestli se nepřeskakujou. Oni totiž ty prstíky to občas dělají takhle ze srandy. Ramadása. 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 Satanama. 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 Ještě dneska se naučíme jedno. Sa. Se. So. Han. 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 Zkusíme se narovnat, ať nesedíme jak shnilý brambory. Jednu ruku na hlavu, tleskáme a už víme, že druhou ruku na bříško, hladíme si bříško dobře napapané. Mňam, mňam, mňam. Co dneska mamka vařila? Špagety? A nebo pizzu? Pizzu ne? Pizzu ne. Takže klepeme si na hlavu a hladíme si bříško. A teď to vyměníme. Klepeme si na hlavu a druhou rukou hladíme napapané bříško. Klepeme na hlavu, hladíme bříško. Jaci indiáni. Tak, položíme ručičky a zacvičíme si motýlka. Kdo si ho pamatujete? Nožičky k sobě, ať se chodidla dotýkají a teď těma kolínkama takhle budeme lítat.
zkusíme si představit, že letíme vzhůru od podložky nahoru. A aby se nám dobře letělo, tak si dáme i ty druhý křídla a letíme. A pokud máte hodně energie, tak letíme rychle, já turbomotýlám, ty spodní nohy nějak nelítají dneska, jenom ty vrchní, jajajajajaj, a potom můžeme zpomalit, až už budeme unavení. A každý unavený motýlek si rád sedne na kytičku, takže zvedneme nohy a dáme takhle ruce pod ty nohy. Klidně můžeme začít tak, že budeme na zemi, dáme si ruce pod lítka, takhle ven a zvedneme nohy. A teď jenom můžeme zavřít oči a kolébat se ve větru jako ta kytička. Houpy, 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 dokud nepřiletí nějaký motýlek, s kterým by se skamarádila. Tak a my teď natáhneme nožičky před sebe, léka, nemám kam natáhnout, už tady mám toho pejska. Jak to udělá? Tak já se otočím takhle trošku bokem k vám a chytnu si palec. A tu nohu si takhle zvednu a zkusím si představit, že místo ty nohy mám vařečku. Tak, už jste si to představili. A teď mícháme guláš. Tak si zamícháme nějaký dobrý guláš, anebo těsto na palačinky. A co bychom tak ještě mohli míchat? Chleba se sýrem. Ne, chleba se sýrem nebudeme míchat. A na druhou stranu? Já míchám. Já si míchám ty palačinky, také si dneska udělám palačinky. Tak, a už to pořádně promíchané, tak to dám mám nějak to uvařit. Já si teď vezmu tu nohu a takhle si ji chytím tou opačnou rukou. A druhou rukou chytím kolínko a takhle s tou nohou začnu houpat. A teď si představím, že ta noha je miminko a takhle si k sobě tu nožičku přitáhnu, tak si houpu to miminko. Houpu ho. Můžete mu zaspívat nějakou ukolébovku, jestli znáte. Houpy, houpy, houpy sem a houpy tam. A jak to miminko uschne, jestli s ním můžete pomazit. Poškrábu se na nose a na uchu se poškrábu a na druhém uchu se poškrábu. Pustím nohu a chytnu si ji zase takhle rukou. A vezmu si teď tu nožičku a zatelefonuju babičce, že přijdu na návštěvu. Ale nejdřív tam musíme vyťukat číslo. Jestli si ho nepamatujete, tak se zeptejte mámy. Já si tam vyťukám můj babičky číslo. Tak, crrr, dám volat, crrr, crrr. A jak má to začne volat, tak dám uchu. Crrr, crrr, crrr. No jo, jenomže když to k uchu nedošáhne ten telefon, tak si musíte dát handsfreečko, abyste mohli mluvit takhle z dálky. Jo, ale pokud to dáte k uchu, tak můžete bez toho handsfreečka. A babička už to vzala. Taky zkuste říct, co byste si dneska dali dobrého. Asi nějakou buchtu by vám upekla. No bábovku. A pak tu nožičku položíme. A vezmeme si tu druhou a uděláme taky nějaké dobré těsto. A nebo domáhnout na ten guláš, tak umíchá si pěkně guláš. Takhle zamíchá to těsto. Míchy, míchy. A i na druhou stranu. Ať je to pořádně, ale opravdu pořádně promíchané. To zamícháme. Uděláme to pořádně a necháme to odstát, ať se to trošičku provaří. Zatím vezmeme tu nožičku a zase pohoupeme miminko. Nějaké druhé miminko, třeba dvojčátko toho miminka předtím. Nebo prostě nějaké jiné miminko. Pokud máte doma nějaký miminko, tak si můžete představit, že to je sestřička nebo bratřiček a tohle ho houpete. A můžete mu pospívat nějakou ukolébavku, jestli znáte, jestli vás maminka nějakou naučila. A pak zastavíme to houpání, to kdo si pomazlíme s tím miminkem, to oponíme na ucho, na druhé ucho, tak. A chytneme tu nohu a teď s ní máme telefon. Máme telefon. Tak vytočím, to je asi nějaký pracovní telefon, to je nějaký jiný, než byl tam předtím. Vytočím tam číslo do práce a dám volat. Obsazeno. To asi pracuje. Tak to zkusíme třeba někdy jindy. Položíme si nožičku a točíme se úplně na všechny čtyři. Takhle. Pamatujete si, co to bylo? Za pozici. Kočička. Nárbí záda. Takhle se pěkně protáhne.
Ale víte, co kočička papá nejraději? Mlíčko. Ona se to toho mlíčko takhle pěkně protáhne, protože natěšená, že tam má to mlíčko a takhle jde blízko k tomu mlíčku a když se dělá a vytáhne se nahoru a zase se pěkně nahrobí, protáhne si ty zádička a udělá lízne si trošku mlíčka a někdo má třeba kakao místo toho mlíčka a uděláme zase. Ale pozor, neolíznete ty podložky, jenom to mlíčko a ještě jednou trošku si dáme. Ta kočička se podívá, tam běží pejsek přímo na ní. Fakt, a ona udělá na ní kočička. Běž, běž ty pejsku, jedem. Nahrabí se pořádně, se trošku naštve, aby se ten pejsek lekl, že je veliká ta kočka. A on dělá. A ten pejsek udělá. Pejsek se vyleká, utíká, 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 pryč. Co se stalo? Říká si? A utíká, utíká, zastaví se. Zastaví se a takhle zvedne nohu, tak se vyčurá. A pak jde trošičku dál, zvedne nohu a to se vyčurá. A pak to zahrabe, tak to tam zahrabe. Ano, a radosti si poskočí. A tam už děti zase nevidí, jo, pojď za mnou, pojď. No trošku nastartovala ta kočička, já jsem vám to říkala, ta kočička, to není jen tak. Radostně si to zahrabe a pak si poskočí, hop, a udělá hop, a ještě hop, výborně. A pejsek najednou vidí, že tam v poli je schovaný zajíček. Zajíček vytáhne uši. Dívá se kolem sebe, jestli něco neuvidí. Položí si uši na zpátky na kolena. Cítí psa. Opravdu. A to utíká, utíká, utíká pryč a schová se ve své jamce. Takže už ho nenajde ani pejsek, ani kočička. A my se děti posadíme a společně se rozloučíme. Co kdybychom se i na závěr zaspívali tři om, dáme si zase rýži, zrnka rýže mezi prstíky, jednu vezmeme, tady vezmeme druhou a položíme. Zavřeme oči a om. Om. Doufám, že se vám krásně cvičilo. My vám s Artánkem moc děkujeme a uvidíme se zase příště. Tak ahoj! Šikovný. Výborně, tak jsi to krásně zacvičil. Teď musím pochválit. Tak, že to děti krásně zacvičil, že? Tak, výborně. Výtečně. Cvičíš líp jak já. Tak. Pojď sem. Já, že mě do toho netahejte, jo? Otoč. Tak. Otoč. Tak. Ještě. Tak. Výborně. Sedni si a lehni. Super.